Překážky, oheň a výšky. Do Olomouce zavítá další ročník mistrovství České republiky profesionálních a dobrovolných hasičů v požárním sportu. Prestižní klání se letos uskuteční od 23. do 25. srpna, a to hned na dvou místech. V pátek budou mít hasiči za úkol překonat výšku cvičné věže v prostředí historického Horního náměstí. V sobotu a v neděli se pak soutěž přesune na atletický stadion TJ Lokomotiva Olomouc.